chcete? Pojď, se dělej. Pojď. Proč jsi tam schovával? Sluší ti to? Já jsem se neschovával. Fuj, ty záda, ty záda. To mu přeskočilo z toho céda za zádu. To má ráda ta. Proč nehodíš ty záda, klucinka? Mě je holila. Proč se potíš? Ale tady dole ne. Tam to mám taky ten pásek, ty vole. Jsi tam kerku nějakou, nevím, napiš tam Slávě Praha. Nevěř, do Rudou tam dělej. Slávě Praha. Takže si holím. Slávě tady nikdo nefandí, podle mě. Mistřel. Ty vole, on neudělal ten krok, ten obránce. Marlena v útoku. Co uvej, stejsky, pojď! Jony? Zala! Upa, rychlejš! Duchy! Sám a sáku. Dobře, já si čtou levou! Přibude levačka na střed. A skálevej dál! Ale my jsme podle mě mohli udělat takovou kariéru, vole, ještě. My jsme točili jako ty velký zápasy, vole. Duchy, nádhera! Jak se mu to hezky zamotal. No, takhle jsme mohli hrát celý zápas. Možná bych mohl ještě v pátý minutě. To jsem si zadřel nějakou půl. A zájem vystavuje dál. To na tou rukou. Raj! Bajdi, raj! Zahádá bajdivá ruka. Dej tam. Krásný! Ty pičo, skýpalo. Ale nemusíš tou kamerou točit jako. Skýpaky? Sám. Hop. Komu to je hrát po zemi? Ale teď skýpil je pydlo a dva pět. Ten parody. No to je jak v té blažimi, kdyby dal góla, tak ty vole. To je malý. Ty viděl jsi to na tom neděli? Dostaní to, Luci! Dobrá, chali! Ty pičo, skáp. Taky, bum! Tak za dva. Hokejově to ten gólman normálně vytáhl. Ty krás, to bylo na Francouze. Jedna by uhnul a řekl by zaplavala. Ale nejde, točíš, vole. Ale paráda. Ej, tak to byla dobrá pumelenice, ty vole. Pojďte chtít. Ty vole, jsem dneska dvakrát vystřelil, dvakrát jsem trochu brát. Paj si, jo, paj si. To bylo moje poprvé, co se takovou bránu, ty vole. Počkej, ta druhá. Levo. Byla dobrá, vole. Formy super! A já tady úplně, hele, síť, vole. Kom, ty píčo, to byla dobrá. Mě by spíš zajímalo v těch Úhlicích, jak si napadl toho Formyho. Kam by ta rána, kde by skončila? Jako Slabina, 100% by šla na bránu, ale, chyt by to. Protože to byla taky dobrá pumelenice, ty vole. A Vincík jak jenom to sám střílí. Stejsky, vole, ten je, to je na vápně, vole. Ne, Stejsky, hele, to musíš řídit, jak toho, jak louskáčka, ty vole. Že jde do hry, to takový jen lehce. Jste mu ani nezatleskali, ty vole. Vypadá jak ten, starý dvoři, ty vole. S tím CDčkem. Náš levý záležník. Co jsi běhal? Jo, dobrý. To máš z toho strahovat? No, jo. Ty jsi se rozběhal, viď, na strahově. Formy nahoru, pohylej! To je dobrý vzduch. Tak. Formy dobře organizační. Jo, měj mi se formy hovalo. To byl vtip od začátku. Ale musel se usmívat. Já jsem si říkal, že to je divný. Ale byl jsem běhat. A pro nás jo. Já jsem si šestkou nevěděl. Hej, jo, ale byl jsem prostě Slávo. Super. Hele, tohle. Anglická liga. Štáfl! Asi to mohla být první akt. Nebeš brát dnesko asi. Formy ho nevěd. Hasič tu levačku má, ty krás. Formy, dělej. Hasič! Ty, to je škoda. Já jsem velkou. Taky nastavu. Já to točit, ne, my se střídáme zemi. On má svoji půlku, já mám svoji půlku. Takže to je jeho chyba teď. Tyjo, ten je dobrý na střídat. S tou trojkou. Tak tam pes. Ty kudrnatý lásky jsou dobrý, ty. Ten musí mít ale štáf, kudrnatý záda. Online. Tak kosa. Lásky, formy! Formičko! Vidíš, ty kosa. Tak formy. Hej, brácha mohl jít na bránu, ale. Tady s ním jenom. Vík to vyboju příště. Máš tam hasiče volného za sebou, jenom před něj. Formy. Bez! To je fakt svěží, že jo? To je úplně blázen zbytečně. To je, on tady ty tyhle sobě, to je masový vrah, ty ono to přeskakování. Úplně zbytečně.
je tady ta personová. Jo, tam se čekáš na střehu. Těžký, no. Já jsem dělal hlavní hovi na podzim, ne? Jo, a to je píská dobře. To je on, jo, to je stejný. Nikde nás píská. Jo, je to on. Ale to je dobré. Je to on, je to on. Já si myslím, že byl tam. Je to on, je to on. Odkud? Jak na těch ty. Ten píská na podzim. Petejský! Ne, to není on, to není on, že ne? To byl úplně, ten nás pak nikde nepískal, to byl nějaký mladý. Byl mladý, úplně ještě vyšší takový. Myslím, že nejde. Ne, pojď, Pagy, pojď, Pagy, pojď! Pagy, Pagy, výborně, Pagy! Výborně, Pagy! Teď! A ty mu to dám formivu! Krásnej, pojď! Samraj, samraj! Do brány! Tomu natočím. A čas? Dnes už ten si bolí, že může chodat. Naprnaj! Brácha hraje nahoře! Ne, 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 pak i ten jde do chlapu čiště. Asi jeden z málo. Skvěle, Robert. Pagy, Párno, Páchyč. Párno, ten je o to, že si vypadá ty pojem. No, že to je to na tom kvít výzvu před vás. Tak, jako, se mluví i na vás, jako jo. On mluvil hodně na Lozradek. A to ještě šel třikrát. Já myslím, že nám píšete, jako. Píšeme taky, no. Ale on ještě třikrát šel něco to, tím rozhodčím jako reklamovat. Fakt jo? No, to já mu říkám, to si děláš srandu. On byl kapitán. Asi jo, no. Tak on tam asi neměl žádný ty. Já tam vůbec se neznal ty. Tady je formě levá. Ale brácha. Ještě s bráchou si dej. Skýte, hej! Po bajky! Ale bohužel. Lepší minus než letos! Ale bohužel s bajkem na Roberta. Tam je první dotek i míky. Ty krása. Ale to dojíte, hned si dojíte. Ale tady ten neskromný tenhle obránce, ten je hodný. Stejsky ho, ne? A tam ten... Takže nepůjdeš jedno, jo? A tam... Trenér ten nevypadne. Si nomáš. Čau, šáfo. Čau, šafařík. Čau, čau. Ne, proč oni jdou, jenom. Proč jsi jen neholil aspoň? Přijel na kole dneska. To si myslím, že máš z toho, že jsi přijel na tom kole s Jendo. Ty si pro ně nevíš, jak se přehazuje zase. Po pětě to. Ale ještě já jdu po schodech a on za mnou s kolem. Říkám, proč ho tam máš to já, nebo se prý mě ukradnou. A to neumíš. Nik to uměl, tak to udělal. Kolik je do konce, když? 5 minut. 5 minut, tak já jdu. Mám 40. Tak něco vemte do kabiny. Jo. A Mazio vemte ho někam, kde je Mazio? Ten už šel trenér, podle mě. Mazi už je podělí tamhle na půl cesty, to akorát tak než bude konec. Tak... Mazi to má vypočítaný. To ho nechci říct náhodou. Mazi to má vypočítaný. Praporky musíme vzít po zápase. V Blaži mi chtěl vyfotit u sudu, ty vole. Šáku, pojď mi vyfotit. Si dělám všechny fotky, když hrajeme někde. Tak vemu ten, kýblo s vodou. Ale můžeš ho velej klidně. No, akorát myslím, že kdybych šel do prostředka a zahal tam to jedno místo suchý. A balón, kluci, koupíte na balón. Zendo. To. Tady je balón. Zendo tady šel mezi... Ondro bacha, ty vole si v zápěrný. Tam točím s Zendo, ty vole. Tady bude tak 10 minut ta voda, maximálně. Cože? Že tady bude tak 10 minut ta voda. Hala. Jo! Cože? Cože? Až ty mi to! Cože? Proč to takhle nedal, vole, v tý Blaži mi? Ty kráso! No ani neví, vole, jak to trefil. Ej, z toho mu někdo udělejte ten. Ty vole, už vám nedám, ale... Z toho bych udělal gif. Ty krávo, to byla dobrá mrda. Ne, nevylili! Ale nemůžu říct, když tam jsou dva bauny z Jendově, ty vole. Řekněte to někdo z Jendově. Ten je mimo, vole. Ten je úplně v prdeli. Pak i proč? On neví vůbec. Šáfo, můžeš mu pomoct, prosím tě. Já už si k tomu stoupnu. No, ty už jako docela to sedeš. Na druhé straně, ten Erima už tam není na druhé straně. Tamhle na půlce byl Erima. Jestli ho nemají ty děti tam. Ty vole!
Hezky, výbor je hezky. Ne, dokola. Upídlo, doma je vás zápas, hraj. To už neš, ty vole. Jo, to je tvoje strana. Jsou ty rogy, rogy, čeprčkové. Jsou takhle přijede autobusem, jo. Co jsem vždycky měl jistra stámr. No, no já si jo. Ten Monty, ten máme říče, to vidíte. Jako svého vlastního máte, jo? No, tak to je. Ty vole, tak to je. Ten náš publik, ale. Sám. Ještě, ještě, Roberte! Domov si, až dobrá. Hele, hele, štáfa. Špagetka. Skrásnej! Ty máte dlouhý, ty. Havlo kurva, lepší. Duchy, duchy, ve 30. minutě tady na půlce, pamatuješ? Máme natočený, podle mě. Skoro. Ty vole. Ale golman dobrý, takovej průša dvě, podle mě. Všechno ho trefí. Sáku, ty jsi dobrej. Dej mu to. Super. Daj Hasáku. Dobře. Hasák, Hasák! Tady už není, no. Ty vole, ještě tam. Mají tam tu Erimu? Jsou tu nějaký ňamky. Ňamky? Ten borec. Tak ty jsi hodně běhal na tom Strahově, mi. Ale. Ale poslouchej mě. Nejvíc je, když napíše trenér do skupiny v 6 večer den před zápasem. Pište, kdo bude. A Vintřík ráno v 8. Budu. Aby věděl. Já jsem si úplně říkal, kdy on tam napíše. V 8 ráno. Ten Duchy ani přes toho. Ty. Já mu to vrátím do toho Štáfla, jak mu nadává. Ale vole, on nepřihrává, vole, on všechno chce trvat. Ale ten balon, co mi dal, ten byl pěkně do kroku, ty vole. Blesky. Jo, to jo. Ale někdy prostě zbytečně. Já jsem ti dneska dal Vintříku několikrát. Hezký sklepávač, že jsme tady. Jo. Akorát nikdy nebo moc na střelu, no.